Vaším úkolem je spočítat špejle v každé z těch pěti řad. A pak všech těch pět čísel nadiktovat Barči. Můžem. Až budete vědět všechny, budete se spočítat. Dobrý den, tady redaktor televize Lančovice, můžu se ptat, co jste měl za stanoviště, jak vám to šlo? Zrak. A bylo to hodně namáhavý, zejména si namáhali oči. Ano, potvrzuje mi to. Děkujeme, děkujeme. Mhm. Zavolali rodičům. A pak jeli se mnou do nemocnice. Ne, dostaneš ten ortézu na vyvrknutý kotník. Evičko, my tu tady necháme. Děkuji. Dobrý den, tady redaktor časopisu Lančovice. Můžete nám odpovědět, jak vám děti asi odpovídali? Dobře, špatně? No, tak dobře. Snažijou se, dej jim to. Nějaký hlody, nějaký špatné odpovědi? Špatný, ne, všechno vyjou, všechno znají. Jsou chytří. Dobrý, děkujeme. Na shledanou. 6, dál. 6, skákej, až to jdeš vyhadlo dolů. 6, 7, ještě 3. Dobrý den. A počkejte, ještě vám dám. Dobrý den, tady redaktor televize Lančovice. Můžete nám říct, jak vám to šlo na vašem stanovišti? Dobrý den. Naše stanoviště bylo o švihadlech. Děti v dnešní době přes švihadla skákat skoro neumí. Ty starší ještě ano, ale ty malí ne. Přitom je to tak jednoduché. Co tady chodí vzadu? Kam jdeš?